To si tak chcete koupit nový auto, koukáte po něčem relativně solidním s nízkým nájezdem a najdete tuhle krasavici, která, jak píše sám autor, je takřka jako nová. No jo, ale už se nedozvíte, že to auto za jeden rok najelo 30 000 kilometrů a za další 3 roky nenajelo dohromady ani 5 000 kilometrů. Proč tomu tak je? Protože to auto byla totálka. To už se ale z inzerátu jak se nedovíte. Já doporučuji si auto před nákupem vždycky prověřit, a to pomocí služby cba.cz. Využijte slevový kód liberecká perla a získejte slevu 100 korun. Na tebe blikal, ty? No, abych mu zabrzdil, že to nedá. V pohodě? Nespat někdo? Proč, bože, proč? Vole, to snad není možný.
Králo, tak teď se mám Record video. Start recording emergency video.
doprava. Prostě ví to! Plnohodnotný zimní speciál si dáme příště, ale dneska tady mám ještě jeden záběr. Přišel tam zpátky. Tohle místo dobře znám, je to úsek častých a smrtelných nehod. Jezděte opatrně a pokud hledáte kvalitní autokameru pod stromeček, využijte kód PERLA a máte to o 250 Kč levnější. Slova platí na všechny kamery Viofo. Jo a tady je zimní speciál z minulého roku. Za mě je to jedno z nejlepších videí, které jsem kdysi stříhal, tak na to mrkněte.